Slušnost. Tak kde jste byli? Ahoj, Matěji. V hospodě. No, nebudeš věřit, co se nám stalo. Sklenku. Děkuju. Rejžový neměli. Tak co se vám stalo? No prostě, už jsme skoro v kině. Vy jste byli v kině? Proboha na čem? Jo, byli. No ale, chtěla jsem parkovat. Stál tam nějaký vůl, tak jsem to šoupla trošku vedle. A co nesmí chybět v dobrém příběhu? Velké překážky. No, a když jsme se vrátili, tak nám otahovali auto, že prý stálo na soukromém pozemku. A velká překvapení. Takže mám zítra i Větě říct, ať si vyzvedne auto na otahovišti. Já jí to zaplatím. Na to ti sere bílej tesák. A proč bys to dělal, když za to můžu já? No, kdybys byla neschopná. Jakože nejsem schopná si zaplatit účet sama. Ne, já jsem to tak nemyslel. Když bys, já nevím, kdybys měla třeba průjem, že já bych to prostě pro tebe udělal. To bys vážně udělal? Udělal. Ty jsi moje děťátko. Miluju tě. Já tebe taky. Láska v každém věku. Zlíbáš jako Bůh. Nová komedie Marie Poledňákové v kinech od 12. února. Ahoj, je Klára doma? Borisy? Nalej mi taky. Ahoj lidi, zdravím všechny svoje 2 internetové fanoušky, jak se rodí a prase z lesa. Díky za vaši podporu, chlapi. Včera jsem přišel na jednu velice důležitou věc. Důvěřujte svýmu partnerovi, protože pak zjistíte, že chlapci v okolí vaší partnerky jsou jenom kamarádi a pochybné internetové stránky a vyhledávače v notebooku vaší přítelkyně jsou jen omylný překliknutí. Tam prostě nejdůležitější je ta důvěra. Věřit. Bez ní to nejde. Tak to je pro dnešek. Mohl bys mi, prosím tě, vrátit tu Dejdarovu prdel? Jasně. Hele, a proč ji vlastně nosíš u sebe?